Takže nazdar lidi, já jsem Mektron a vítám vás u další a zároveň tentokrát poslední epizody z Mineru 2, protože dámy a pánové, dnes se tenhle ten server vypíná a já bych tady s vámi se s ním chtěl naposledy rozloučit a ukázat vám překvapení, který jsme si tady pro vás s dalšími členy připravili. Zároveň taky pod tímhletím videem by se měl objevit save, až teda bude ke stažení, takže můžete se sem potom vrátit a nebo sledujte web miner.cz. A teď už si jdeme ukázat, co tady pro vás mám připraveno. Nenáhodou tahle epizoda začíná před bankou, kterou jsme tady ještě nedávno prozkoumávali v epizodě, ale taky před tímhletím obchodem, který tady vyrostl, možná jako úplně poslední, ale zároveň taky začíná tady u stromku, kde najdete první část toho překvapení, který jsem si tady pro vás připravil a potkáte ho, jakmile tenhle ten save začnete hrát. Jedná se vlastně o takovou hledací hru, kterou byste se měli dostat k textu, který vám tady ve videu neukážu. Rozdělil jsem ho do částí, je to takový poděkování ode mě vám a taky členům Mineru, který tady se mnou hráli, a pokud si to budete chtít přečíst, tak budete muset prozkoumat všechny tyhle ty ikonické místa pro tenhle ten server, a to elitrami a raketkami, který máte právě v téhle truhle. Každopádně to ale není všechno. My se tady v radnici naposledy vyspíme a potom zničíme postel, abych vám mohl ukázat poslední novinku, kterou tady na serveru asi uvidíte. Nejdříve ale skočíme zničit důkazy, abyste si tenhle ten text třeba nemohli přečíst z mých věcí, který máte v dárku pod stromečkem. Takže tady v tomhle tom teď už zabezpečeným nedru, kde je spousta nouzového vybavení, to takhle spálíme. Tak a teď už jediná možnost, i kdybych já ten text chtěl získat, je obletět všechna ta místa na mapě. No dobře, každopádně, do nedru se ještě podíváme dneska ještě jednou, až půjdeme k nám domů. Teď se ale jdeme podívat na to překvapení na spawn. Když se nám totiž povede umřít, konkrétně s výhledem tady na ten hřbitov, tak brzy pochopíte, o co mi tady jde. Tady jsme pro vás totiž připravili společně s Eliškou uvítací balíček na Miner 2 pro každého správného turistu. Máte tady nějaký ten turistický oděv, s tím, že ale lepší vybavení najdete pod stromečkem, konkrétně tam máte moji kompletní výbavu, na který by snad měly být všechny možné enchanty, ale jak vidíte, máte tady profesionální krumpáč, máte tady posvěcenou kempingovou sekeru, dal jsem vám sem i vojenskou lopatku pevnou, skalené diamantové slitiny, dejme tomu, ale taky tady máte svačinový boxík, který jsme vám s Pinky připravili, máte tady i maso z Pedrova kasína z Mineru jedničky, čerstvé, rozhodně čerstvé, ale i nějaký bagetky, burgříky, máte tady pivo jako správný turista, no a taky nějakou kolu, že jo. Zbalíme vám to tady všechno do pitlíku na svačinu, ale samozřejmě můžete si něco připravit i na ohni, máte tady na to celou sadu, je tu taky spacák, abyste přežili noc, to bych popravdě rovnou mohl použít, jestli to stihnu dřív než Eliška, jo, nestihl jsem to dřív, děkuju. Každopádně v noci si můžete svítit i glowsticky, no a jako bonus a taky reference je tady kompas, který neukazuje sever. Tady je takový menší uvítací boxík, další věci najdete samozřejmě pod stromečkem, no a mám tady pro vás možná už jenom poslední tip, když si tady pozbíráme věci a vydáme se tady nahoru kolem soudní síně, tak u Galaktova obchodu a taky naší nové zoo, kde jsou opět novinky, najdete tuhletu diamantovou horu, kterou si rozhodně vytěžte, zvládnete to už s tím krumpáčem, co jsem vám dal do té kempingové sady. No a sem si samozřejmě můžete zajít něco ulovit, i když to je teda hodně morbidní. Každopádně aspoň oceňte tyhle ty cesty, až budete ten safe navštěvovat, protože to tady ještě Eliška takhle dodělala. Tak jo, já si myslím, že to už je snad všechno. Tuhle tu status knížku na úpravu armor standu, tak vám ještě skočím dát asi někam, abyste ji našli. Ukážu vám, že jsem tady dodělal Javův obchod, ten byl takovej děravej, a podobně jsem dodělal i Marvexův obchod, který jste viděli vlastně v minulé epizodě, říkal jsem, že ho ještě chci stihnout nějak jako podezdít. U Galaktovy minihry jsem dodělal žebřík, abyste se mohli dostat takhle pěkně nahoru, jestli ten safe budete prozkoumávat s někým. No a v takovém případě je vám samozřejmě k dispozici i tahle ta PvP arena, kam vám dám tu status knížku. Každopádně, i kdyby vám nešli upravovat ty armor standy, měly by vám tady fungovat textury, které jsme sem přidali pro PvP.
PvP turnaj, stejně tak i samozřejmě nějaký textury mimo tuto arénu. Já doufám, že budou fungovat i zvuky, protože někde tady myslím je CDčko s gamerovým hlasem a jeho znělkou na pořádání turnaju, ale zpátky k té statues knížce máte ji když tak tady schovanou v šatně, takže můžete si pro ní potom skočit. Každopádně, pokud byste chtěli, můžete sem navrátit všechny poháry, pokud si teda pamatujete, kdo tenhle ten turnaj vyhrál, když tak tady je k tomu taková jako menší kronika, ale myslím, že tam nejsou vítězové, to se když tak koukněte na video. No a tady zase do naší závodní dráhy můžete vrátit trofeje z závodu, to nechám už taky případně na vás. Já se tady jenom najím a myslím si, že tuhle tu zónu už na dobro opustíme. Zbohem, minihrová zóno, byla si skvělá a i když tady chybělo možná pár větších miniher, tak za mě si byla tak dobrá jako ta na Mineru 1. Zbohem, silvestrovský ohňostroje a zbohem, Miner 2 město. Jsem rád, že jsme tě nechali s tou vánoční výzdobou a že jsme měli ještě 3 měsíce na to, to tady nějak zvelebit, snad se vám tady bude líbit. Každopádně já už jsem tady dneska takhle živě naposled a s bohem Nedre, který jsem ještě stihl nějak zabezpečit, teda dolů bych moc nechodil, ale tady byste to měli mít všechno tak nějak ošéfovaný, jsou tady i houby, aby vás neotravovali hoglini, takže můžete se sem jít podívat třeba i na tu Nedr PvP arénu, anebo cestovat portály ke komukoliv, jakmile bude ten save teda ke stažení. Poslední místo, kde se ale zastavíme, tak je naše elfí město, kde končila i minulá epizoda a i tady se nachází část toho výhlídkového letu, o kterým jsem tady dneska mluvil a ještě jednou vám tady od něj ukážu mapu, ale první truhlu musíte sebrat stejně na spawnu a ono vás to sem už potom nějak pomalu zavede, stejně jako na ty další místa. To je aspoň takový malý poděkování vám všem, co jste tyhle ty epizody sledovali, z vás někteří se dokonce dostali i tady do role villagerů věčně vykořisťovaných a zároveň taky milovaných a chráněných, můžete s nima potom taky zajít obchodovat. Každopádně ne všichni členové se sem dostali a nejsou tady jenom členové, ale i lidi ze streamu, takže to už potom nechám na váš průzkum, ale vám ostatním, co tady třeba nejste, tak chci poděkovat taky, protože o tom to není, jestli někdo má člena, ale je to o tom, že jste na ty epizody koukali a že jste mi dávali inspiraci a nápady, co tady mám udělat. Každopádně chci se vám pochlubit, že zároveň jsme na Mineru 2 dosáhli 800 členů tady na YouTube a to je úplně skvělý, protože často ty videa trvaly připravit víc než třeba 6 hodin a je z nich ve výsledku třeba 180 korun, což není jako málo, ale prostě za ty hodiny to vůbec neodpovídá a věřte mi, že když si v průběhu toho videa nebo v průběhu streamu třeba 3 lidi koupí člena, no co 3, když si jeden člověk koupí člena a je z toho těch 29 korun, tak to udělá hrozný rozdíl v té odměně, stejně jako třeba super díky. Takže pokud sám tahle ta šílenost líbí, že tady s Eliškou ještě od rána blbneme, než se to vypne, budu samozřejmě rád, když to podpoříte buď tím členem, anebo třeba nějakým tím superdíkem. Aktuálně máme 400 členů, ale já věřím, že to na těch 800 vrátíme. Případně si můžete pořídit náš kyselej, veselej merch, který se hodí úplně vždycky a úplně všude. Třeba ty multifunkční šátky, ty jsou do každého ročního období. No a třeba hrníčky na čaj s citronem, tak ty už tam jsou. Pozor, jenom 3. Já vám tady snad už jenom ukážu tuhle tu mapu toho, co jsme tady společně vybudovali. Myslím si, že asi není úplně plně aktualizovaná, ale to můžu samozřejmě taky nechat už na vás. Já si jdu teďka stoupnout nahoru do tohletoho města a dám vám tam replay mod, který vám ukáže ještě jednou tohleto krásné místo, který jsem hrozně rád, že jsme společně stavili, protože přeci jenom tohleto je zase úplně jiný styl, který jsme třeba na Mineru 1 nebo v žádný předchozí sérii neskoušeli a doufám, že jestli budu na Mineru 3, respektive na modovaném Mineru Plus, takže tam vyzkoušíme zase něco novýho. Třeba nějaký to trpasličí království s továrnou, kde budeme vyrábět koleje a vlaky pro celý server. Každopádně to už nechám na příště, já se tady s váma pomalu rozloučím, počkám na konec serveru, tady odkud je to dobře vidět a doufám, že ten konec zaznamenám, protože tím by bylo tohleto video ještě epičtější. Hlavně nebuďte smutný, děkuji, že jste na tohletu sérii koukali, bude tady pro vás
stále, pokud se něco nestane, takže můžete se na ní podívat i zpětně. Stejně tak se můžete podívat i na ty poslední videa té série, kde jsme mluvili i o tom, proč tady třeba někdo nehrál, ale rozhodně se na ty lidi nezlobte, protože jak už jsem tam říkal a řeknu to ještě jednou, ne každýho to třeba bavilo, ne každý na to ten čas měl a pro někoho je to prostě práce, takže se mu vyplatilo točit něco jiného a na tom není nic špatného. Já i tak děkuju všem členům Mineru za to, že tady s náma byli, i kdyby jenom na zahájení nebo na aukci pozemků, na soud, na ty eventy v minihrový zóně, bylo to skvělý a díky nim a i díky vám, co jste na to koukali, vznikly, myslím, legendární videa, které tady pro nás budou další roky a i já se k ním rád vrátím, protože mě to moc bavilo natáčet. Tady bych chtěl ještě moc poděkovat Gamerovi, že nám tenhle ten server nechal běžet vlastně o nějaký 3 měsíce díl a my jsme to tady mohli všechno doladit, aby z toho byl pěkný save, který se snad i vyrovná nějakým způsobem Mineru jedničce, ale to už musíte samozřejmě zhodnotit vy. Já děkuju Gamerovi moc každopádně, že i když třeba nebylo vidět, že tady tolik hraje, tak se o to technicky staral, dal do toho hrozně moc peněz a byl tady, když bylo něco potřeba, šlo mu napsat a to je úplně skvělý. Děkuju moc, nebuďte smutný, těšte se na nový videa, já třeba teďka připravuju novou modovanou sérii, snad i s jedním youtuberem, kterou teďka skládám společně s vámi, co mi radíte modi na komunitě, teda kdo máte člena, takže můžete se určitě na nový videa těšit, budu rád, když dáte odběr, zvoneček, aby jsme se tady u těch nových videí viděli, no a tohle už je pro dnešek všechno. Mějte se pěkně, děkuju za sledování, budu rád samozřejmě za palec nahoru, za komentář a uvidíme se zase někdy příště. Děkuju Tronovi, že mi řekl, že to dneska skončí a mohli jsme to tady ještě nějak dodělat. A je konec. Mějte se a zatím. Čau čau.